Nazdar všichni, jak se máte? Já doufám, že dobře, tady zase Radovan. Dnes se spolu podíváme tady na tohle krasavce od Sony. Ano, tušíte správně, je to soundbar. Trojjedničkový soundbar s podporou Dolby Atmos a DTS:X zvukem. S tím, že Sony tvrdí, že tohle to je de facto takovej skvělej, levnej domácí kinozážitek. A já musím říct, že nejsou úplně tak daleko od pravdy, protože ačkoliv ten soundbar stojí 12 000 korun, což je pořád jako ta spodnější, levnější hranice, máme i doopravdy jako mnohem dražší soundbary, už třeba jenom od Sony, tak tady ten prcek zvládne poměrně jakože dost a my jsme tady s Matoušem byli doopravdy velice milé překvapeni. S tím, že samozřejmě, pokud by vám nestačilo, tak si němu můžete koupit i nějaký ty zadní repráčky nebo ještě jako speciální subwoofer. Takže pokud vás to zaujalo, hledáte nějaký nový soundbar do bytu, který si vystačí sám o sobě, tak rozhodně se dívejte dál. Když se podíváte na design, tak já si myslím, že prostě u soundbarů není moc co vymýšlet. Jsou kreativní společnosti, které je udělají trošku stylizovaně, trošku luxusně, unikátně, ale víceméně tohle je takový ten základní tvar, který ale mně se naprosto líbí. Do obejváku musím říct, že zapadne. Soundbar je samozřejmě celoplastový. Musím říct, že to je pořádný plast, není to žádný jakože takový ten měkotak, který by se promáčil, skřípal a tak dál, ne že by se teda s ním jako nějak kroutili nebo s ním hejbali. Vepředu potom máte grill na tom soundbaru, který kryje trojici hlavních repráčků plus duální subwoofer. S tím, že ještě tady máte takový display, který tady není vidět, protože je vypojený samozřejmě ze sítě, ale máte tam jednoduchý, jednořádkový, prostě jednobarevný display. Nahoře na soundbaru máte jednoduchý ovládání, s tím, že případně můžete ovládat soundbar i pomocí klasického takhle ovladače, anebo pomocí mobilní aplikace, která je poměrně užitečná, k tý se ale dostaneme. Jinak je to prostě normální, hezký, designově, jako podle mě povedený soundbar, u kterého mě možná mrzí jedna věc, a to teď si nejsem jistý, jestli neplácnu blbost, mrzí mě to, že se prodává jenom v černý. Líbil by se mi třeba domů k počítači, by se mi třeba líbil v bílý nebo k televizi, protože máme světlejší obývák, takže by mi to dávalo za mě větší smysl, ale i tak, jako doopravdy, jednoduchý, hezký soundbar, který když vedle otočím zezadu, tak máte připojení do proudu, ale tady je taková menší zrada, protože není to taková ta standardní dvojková zásuvka, na kterou jste zvyklí, ale máte tady k tomuhle trafíčko, což vidím trošku jako problém, protože pokud si ten soundbar zezadu budete chtít přivrtat na stěnu, jak můžete vidět, tak prostě to trafíčko vám bude viset někde tady, vám bude viset na stěně. Samozřejmě pokud máte nějaký nábytek, tam prostě položíte ten soundbar a na tom máte televizi a schováte tu napájecí krychli za to, tuto skru, tak jako je to jedno, ale pokud byste to chtěli nějak jakože hezky víst po stěně, tak bohužel jako myslím si, že to trafíčko bude trošku překážet, ale to jsem odběhl, vrátím se zpátky dozadu. Když se podíváte na konektivitu, tak máte tady optický vstup, jo, a jedno HDMIčko. To je všechno. Jako absolutně všechno, žádný je AR-kový, teda samozřejmě to HDMIčko, ale nejsou dvě. Máte tady ještě třeba i USBčko, ale to je jako všechno. Tady s konektivitou končíme, protože tady v tom případě Sony se totálně vykašlalo na jakoukoliv možnost jakoby online podpory, nebo aby ten soundbar byl online. Máte tady Bluetooth 5.2, ale už tady nemáte Ethernetový port, nemáte tu Wi-Fi, což znamená, že nemůžete streamovat přes AirPlay 2 třeba, nemůžete používat Chromecast a nemáte tam žádný chytrý asistenty. A pro někoho to může být tak, že rána do srdce, to ne, jako to nedám, potřebuji na svůj soundbar mluvit, potřebuji do něj streamovat jako high quality content a tak, ale za mě osobně nepotřebujete, protože to, co se právě vyhodilo tady na té konektivitě, tak podle mě Sony nacpalo do samotného zvuku. Doufám, že to tak jakože v Sony bylo, že to není jenom náhoda, ke zvuku se dostanu ještě dál, ale to, co právě chybí na konektivitě, tak se nacpalo podle mě do zvuku a to je přesně to, co chci. Já nepotřebuju prostě streamovat tam různé blbosti a Chromecasta, abych mu diktoval, hele, pustili tu písničku, na to mám třeba jiné věci, já to chci zapojit k televizi a chci, aby to hrálo líp než televize, což tady ten soundbar naprosto splňuje. Takže tohle je takovej ten přímočarej přístup, který se mi vlastně v dnešní době hrozně líbí. Jako na nic si to nehraje, nemá to milion jako různých funkcí a smart jakože blbostí, prostě to zapnete a hrajete, víc neřešíte. S tím, že jako
Vlastně samotný setup je velice jednoduchý, protože vy si otevřete svůj mobilní telefon, samozřejmě můžete ten soundbar normálně zapojit klasicky do proudu, strčit do něj HDMIčko a jedete, nic neřešíte, nebo si ale stáhnete aplikaci Home Entertainment Connect od Sony, která je nová, kde si vlastně ten soundbar nastavíte pomocí Bluetoothu a můžete ho potom i ovládat. To nastavení je primitivní, provede vás to krok za krokem, trvá to asi 2 minuty, zapnete Bluetooth, zapnete, že povolit vyhledat zařízení, máte ho tam jednoduchý, primitivní, naprosto úžasný a potom si s tím můžete pohrát. Můžete si zapnout různé vylepšení zvuku, můžete si zapnout například, pokud chcete jakoby noční režim, aby to úplně tak nerušilo sousedy, aby to bylo trošku podbasovanější. Můžete si upravit basy, hlasitost, upravit hlasitost zadních reproduktorů, pokud je máte připojený. Můžete tam toho udělat poměrně dost, přitom ale ta aplikace stále zůstává jakože jednoduchá a přímočará. A musím říct, že tentokrát jsem se častokrát přistihl, že radši šáhnu po telefonu, který mám neustále vedle sebe, než abych šahal po ovladači, který je třeba na stole, že jsem vytáhl telefon, zapnu aplikaci, upravil hlasitost a nemusel jsem to řešit, protože stejně doma, když mám malý dítě, tak jako ovladače jsou všude. Na telefon mi nešáhne, to už ví, ale ovladače jsou prostě rozházený všude, takže tohle to bylo mnohem jednodušší a musím říct, že ta aplikace, i když normálně takovýmhle aplikacím moc neholduju, tak je tady velice užitečná. Tak a konečně se podíváme na ten zvuk, jak už jsem zmiňoval před nějakou dobu na začátku, máte tady 3 hlavní reproduktory plus duální subwoofer, který panečku umí teda jako kopnout. Úplně jsem to nečekal, ale když se tady zapl nějaký doopravdy akční popcornový film, kde je spousta výbuchů, plácnu třeba Godzilla šlape na zemi, jak to duní, tak doopravdy ten soundbar umí hezky kopnout. Mimo to ale na vás teď vyvalím trošku specifikací, protože máte tady podporu Dolby Atmos, máte tady podporu Dolby Digital Plus, Dolby True HD, DTS Virtual X plus taky podporu kodeků AAC a SBC a dokonce tady máte možnost zapojit do akce i DSEE, tedy digitální vylepšení zvuku. Což se může například hodit u nějakých starších filmů, který úplně jako nemají to zvukový spektrum tak dokonalý jako filmy dneska, anebo třeba při sledování televize, tam bych řekl, že pokud zapnete prostě na TV Nova nebo na něčem takovém prostě film nebo seriál, tak obvykle je to takový ploší, když zapnete to digitální vylepšení, tak se to trošku zpřísní, trošku vylepší a zní to poměrně jakože dobře. Sluší se říct, a opět navážu na ty basy, že tady ten mazlík na to, jak je poměrně malej a skladnej, zapomněl jsem říct, že má nějakých 80 cm na dílku, takže se vám v pohodě vejde pod televizi, tak umí pořádně kopnout. Jako doopravdy, pokud si zapnete nějaký ten akční popcornový film, tak budete překvapeni. Na druhou stranu, není to úplně na takový ty filozofický debaty a různý telenovely, jako Pedro Sanchez, miluju tě, Marie Juanito, já tebe taky. Tam ten soundbar, musím říct, že se, co se týče dialogů, tak jakože trošku ne ztrácí, ale je prostě znát, že je dělaný na tu akci, že je dělaný na to filmový spektrum, že není úplně dělaný na to, abyste si na tom pouštěli jako debaty, podcasty a takovýhle věci. Ten zvuk je tam takovej trošku zastřenější, takže pokud budete chtít něco, kde se hodně debatuje, kde se hodně mluví, tak doporučuji trošku zesílit, plus ještě zmáčknout v aplikaci tlačítko na vytažení hlasu. Jo, ale není to jako nic hroznýho, když to neuděláte, tak jako nezblázníte se z toho. Jenom to poznáte, že ty hlasy prostě nejsou úplně tak zřetelný, jak byste nejspíš očekávali. Ale co se týče jako celkově toho zvuku, tak když zapnete film, který je prostě dělaný na Dolby Atmos certifikovaný, tak to zní famózně. Já jsem si tady pouštěl nový Avatar ve studiu i doma. Musím říct, že pokaží trošku jiný výsledky. Doma, když je ten obývák takovej komprimovanější, menší, že my máme třeba menší obývák, než je tady že studio, což je logický, tak ten zvuk je takovej doopravdy, odráží se od těch stěn kolem vás a zní to perfektně. Takový ty, jestli jste ten film viděli, ty části, kdy se potápějí s těma velrybama a zvykají si na tu novou mořskou vesnici a jsou tam spousty těch zvuků a efektů, tak to zní jako božsky. I když se mi prostě ten film třeba úplně tak nelíbil, tak to audiovizuální hledisko je fantastický a s tím soundbarem jako na druhou. Plus taky jsem se třeba díval na Rogue One a když útočejí na Scarif, aby zjistili právě data o Hvězdě smrti, že? Tak ty přestřelky, vesmírné bitvy, labužo. Dokonce jsem to tady ukazoval Matoušovi a v jeden moment super leknul, otočil se, protože říkal, já za sebou nemám reprát, ale slyšel jsem jako právě výstřely za sebou. A bylo to jako vlastně díky akustice, že vedle sebe máme stěnu, takže pokud máte menší obejvák, tak si myslím, že to je fajn, protože ten zvuk se odráží od stěn přesně k vám, od stropu přesně k vám a dělá to, na co je vlastně stavěný, protože
Ten soundbar podporuje navíc i funkci Vertical Surround Engine a vlastně má takovou speciální abilitku, že má takzvaný sound field. To pak uvidíte v aplikaci, nebo máte to i na ovladači, když se na něj podíváte, tak je tady tlačítko sound field a to právě, když zapnete, tak to emuluje virtuální prostorový zvuk. A je to sakra znát. Pokud to právě v nějaký takový místnosti, jako je náš obejvák, zapnete, tak se vám zvuk začne odrážet od stěn a funguje tak, jak byste právě čekali v IMAXině. Slyšíte to za váma, slyšíte to vedle vás, slyšíte to prostě nad váma. Myslím si, že z tohle hlediska ten soundbar to opravdu splňuje naprosto to, co chcete. Na druhou stranu, pokud si to pustíte v nějakém otevřenějším prostoru, jakože kdybych jsme měli tady ten obejvák orientovaný trošku jinak, než máme ve studiu, tak si myslím, že to nebude mít úplně tak velký účinek, protože tady míň nábytku, je tady docela dost hluchýho prostoru a ten zvuk se nemá úplně od čeho tak k vám odrážet a spíš to zanikne. Takže doporučuji tady ten soundbar spíš do menších až středně velkých obejváků a rozhodně z toho budete paf, protože já jsem byl paf. Za mě to bylo naprosto fantastický, já si nemůžu stěžovat. To, co tady ten soundbar za ty své peníze zvládal, to bylo úctyhodný. Jedna ještě taková notička. Tady ten soundbar bohužel nenabízí, teď to musím přečíst, protože jsem to zapomněl, nenabízí podporu Bravia Acoustic Center Synchronization. Teda, že si ten soundbar nedokáže synchronizovat s televizí v tom pohledu, že by ta televize fungovala jako centrální kanál. To tady ten soundbar bohužel neumí, od toho jsou trošku jinější, trošku cenově jinde ty modely. Nicméně aspoň ten soundbar dokáže synchronizovat s tou samotnou televizí, takže potom nemusíte používat tady to de facto ovládání od toho soundbaru, ale můžete používat to televizní případně, takže jako funguje to jako jedno zařízení, prostě můžete ho dát do skříně a nemusíte to řešit, což si myslím, že je jako doopravdy fajn. Škoda toho Acoustic Synchronization té věci, ale myslím si, že i tak tady před sebou za tu cenu máte prostě totálně nabitý soundbar, který za to stojí. Když bych to měl shrnout, tak jak už jsem několikrát říkal, za těch 12 000 korun tady máte soundbar, který doopravdy umí kopnout, má fantastický emulovaný virtuální zvuk, Dolby Atmos zvuk a jde na to přímo čeře. Prostě zapojíte, hrajete, žádný blbůstky kolem, žádný asistenti, speciální chytrý funkce, nic takovýho. Nevím, jestli to stejně úplně takhle, že přemýšlelo, nebo prostě se rozhodlo šetřit, tak tam ty chytrý funkce nedalo, ale tady ten přístup se mi rozhodně velice líbí, velice mi to sympatický, protože nepotřebuji ukázalosti kolem. Potřebuji, aby ta věc skvěle hrála a případně, aby se mi hodila do toho obejváku. A já musím říct, že tady S2000 naprosto splňuje. Takže pokud máte možnost a ten soundbar někde bude vystavený v nějakým elektru nebo třeba u nás na Alze, tak jděte, nechte si ho pustit, ať si to poslechnete a zapřemýšlejte o tom, protože rozhodně bych se za něj doma nezlobil. Tak jo, to je všechno pro dnešek, děkuju moc za sledování. Pokud se vám video líbilo, pokud vám to něco dalo, tak dejte like, klikněte na zvoneček, dejte taky odběr. A já se na vás budu těšit někdy příště, plus třeba nechte doma komentář, jestli nějaký soundbary oceny doma máte, co na ně říkáte, jak jste spokojený, protože já si myslím, že za mě ty Sony soundbary patří k takovému tomu mainstreamovějšímu topu. Rozhodně. Tak jo, díka, čus.